Nabídneme vám dnes sestřih toho nejzajímavějšího z finálového programu jednotlivých náčiní, tedy 4 jednotlivých finále. Z každého budeme vybírat zhruba 5 nejzajímavějších sestav a začínáme hned zajímavou, opravdu zajímavou, atraktivní, skoro bych řekla až exotickou závodnicí Salome Pažavovou z Gruzie. Jako první máme finále s obručí a cvičí tedy tato mimo jiné čtvrtá žena loňského mistrovství Evropy právě s tímto náčiním. Tento brněnský závod vlastně prvním závodem po velice dlouhé době, třetí medailistka z her v Baku, z evropských her v Baku, měla pak potíže stále se zraněním nohy a právě dnes se odvážila na brněnském Grand Prix poprvé zazávodit a myslím si, že vypadá velice dobře, síla tam je, vidíme, že i skoky všechno zvládla perfektně, takže si myslím, že je opět v kondici. Je to závodnice sázející na takové sportovní, dramatické pojetí, hudební doprovod, to byla skladba nebo písma.